Dneska se podíváme na nějaký detaily toho, jak jsem vyráběl konstrukci pro solární panely na taškovou střechu. Vypadá to, že jsem pár lidí docela zmátl tím svým předchozím videem, kde jsem tu výrobu toho Řekl jsem si, rámu jako nenechat prolít jenom předělat tak ty pěkně narychlo. vyleza, jo, natřiš No, to barvou. navíc jsem ani nevěděl, která část střechy se jak jmenuje, jo, takže to celý bylo takový divný. Dneska každopádně to chci napravit. No, vzhledem k tomu, že jsem nastydl jako prase, tak dneska se nemusíte koukat na můj ksicht, jo. Můžete si jako myslet, že se koukáte třeba na melou nebo na něco takového, nebo použít nějakou moji veselou fotku z minulosti. Každopádně celá ta konstrukce v podstatě, kterou jsem montoval, tak byla tak, že jsem si vyrobil nejdřív držáky na krokve, na ty držáky potom přišla hlavní nosná konstrukce, to je to, co by člověk potřeboval, kdyby měl normální panely, nicméně já jsem na to dával ještě pomocnou konstrukci, abych mohl montovat ty svoje malé bezrámové panely, které teda jsem nakoupil před rokem na pokusy se solárama. Teďka trocha té teorie, jo. Udělal jsem vám nějaký obrázek, který v řezu ukazuje, jak mám tu střechu udělanou. Zdá se, že to je celkem normální jako uspořádání, jenom aby jsme si to všichni srovnali, protože ani já jsem tomu jako úplně nerozuměl. Jo. Začínáme tou hlavní nosnou částí, tím trámem, kterým se říká krokve. Na krokvích je položena izolační folie. Izolační folie je k trámu přichycena pomocí kontralatí. Na těch kontralatích jsou potom střešní latě a na ty už se věšejí samotné tašky. To, abych mohl teda ty držáky nějakým způsobem dostat skrz ty tašky a nateklo mi do baráku. Na spodní straně těch tašek musím vyříznout drážku a skrz tu drážku povede ten můj hlavní držák. Jo? Protože já jsem nechtěl použít nějaký takový ohejbaný prostě plechy, který se používají normálně, tak jsem prostě kolmo na tu pásovinu přivařil nějakou takovou prostě placku s dírou vyvrtanou, jo, která potom bude držet tu konstrukci. A teďka, když protáhnu vlastně tenhle ten držák skrz ty tašky, jo, tak ho nějak potřebuju přidělat. Já jsem se teda rozhodl, že to nebudu přidělávat na střešní latě, protože mi to přijde prostě málo pevný. A rozhodl jsem se, že to chci prostě přidělat přímo do trámu nebo teda do těch krokví. Jo, ovšem, vzhledem k tomu, že prostě ta rovina těch tašek svírá s tím trámem nějaký úhel, tak tenhle ten úhel musím nějakou klínovitou částí vyrovnat. Já jsem to změřil, prostě vyšlo mi, že to mělo sklon 1:15, což může být individuální podle toho, jak daleko jsou od sebe střešní latě. Je samozřejmě, jak tlustý jsou použitý tašky. Jo. Čím jsou tašky tenčí, tak tím je to jako složitější namontovat, ale ten rozdíl úhlu je pak menší. No, teďka tohle to se normálně řeší tak, že jsou tam prostě nějaký šroubky a prostě se to jako dolaďuje, kde si, co si. No, já jsem si řekl, že když už to teda dělám jako těch pár kusů, tak nebudu vymýšlet žádný šroubečky a blbinky, serepatičky, ale normálně to prostě svařím. Takže jsem si vzal nějakou L-ko, jo, myslím 50 na 50, 3 mm, prostě jako pěkný materiál, který vím, že vydrží. A seřízl jsem ho pod tím úhlem, tak aby ten sklon odpovídal a aby měl tu správnou výšku na to, aby mi seděl na těch kontralatích. Teďka ty kontralatě jsou provrtaný a dlouhýma vrutama je to chycený přímo do krokví. Je to takový docela, bych řekl, zbytečně bytelný řešení, ale nemůže tady člověk být jako schopný to spočítat nějakým způsobem, takže se to dělá všecko odhadem. A ten odhad jako většinou samozřejmě musí být na té bezpečné straně, aby se to člověku neulomilo. Jo. Zároveň teda jsem tak někde viděl, nevím kde, už ani, jo. To je prostě jedno. To nemusí být uchycený ty profily na každém trámu, stačí na každém druhém trámu. U mě by to znamenalo, že budu mít každý ten hlavní nosník přichycený jenom na dvou místech, což se mi zdálo prostě málo bezpečný, protože jako sorry, ale mimo svařování se zase až tak věřit nedá. Takže jsem samozřejmě teda dal ten držák na každý trám, vzniklo mi z toho prostě 6 držáků, který mi koukají skrz tašky.
Jo, všechno jsem to samozřejmě natřel základovkou, kde si, co si, prostě jakýhle věci. Aby to trošku vypadalo, no. Snažil jsem se, jo. Takže nejdřív teda jsem přišrouboval ty držáky, jo. Teďka ty držáky, vzhledem k tomu, že kurva, vzhledem k tomu, že samozřejmě ty krokve nejsou vůbec jako uložený kolmo, jo, na té střeše. To je celý prostě shaderem. Takže to znamená, že já si prostě odkryju ty tašky a teďka to místo, kudy vlastně chci, aby mi procházel ten plocháč skrz ty tašky, tak to je v každém místě, je ta poloha v určitý krokvi jiná, jo. Samozřejmě univerzální držáky se dělají prostě tak, že je to sešroubovaný, nějak se to dá posouvat, kde si, co si, jo. Já jsem to udělal velmi jednoduše, prostě ty LK jsem si nařezal pravý a levý, jo, a podle toho, jak jsem potřeboval, jestli jsem měl prostě tu krokev napravo nebo nalevo od toho držáku, tak jsem to prostě navařil buď úplně na kraj, nebo doprostřed, nebo jsem tam navařil to L-ko obrácený, jo, takže prostě neříkám, že každý to je originál, jo, vyšlo mi to nějaký středopravý, středolevý, pravý, levý, jo, jak prostě mi to vyšlo, tak jsem to udělal. Je to trošičku práce navíc, že to člověk musí jít odměřit, pak to dole svaří, jo, ale zase na druhou stranu u těch šesti držáků to prostě není taková práce. Kdybych tu střechu měl rovně udělanou, tak by mi vycházely všechny podobně. To by bylo krásný, to by se mi líbilo, ale tak bohužel není. Že? Takže ty držáky vznikly tak nějak jako na míru, nicméně mají všechny jako nějakou stejnou myšlenku. Jo? A ty držáky teda jsem usadil na tu střechu. Teďka co dál, že jo? Vzhledem k tomu, že jsem teda to přivařil takhle pitomně, což má ale teda svůj účel, jo, v tom, aby se tam nechytal bordel a kdesi cosi, tak na to, abych teda to dal k tomu hlavnímu rámu, tak jsem musel ještě použít takový L-kový mezikusy, což je prostě kus uřízlýho profilu. Jo. Teď ty hlavní profily nosný, samozřejmě jsem nepoužil hliníkový, že jo, protože ty vole, nemám oslíčka, otřes se, jo. Použil jsem nějaký LK prostě 60 na 60, takový plechový, nebo 70 na 70, já teď nevím, jo. Myslím, že 60 na 60. Ty jsem prostě Nedělej tam pisy, přes ne? nějaký L-kový profil k tomu přišrouboval, jo. Zarovnal jsem si je, tak bych to měl všecko v jedné rovině, že jo. Abych si pak ty další profily nevohejbal. A ty pomocní profily, to je fakt takový úplně prostě malinký jako profileček. 40 na 20, dvojka plech, jo. Takový tenký účko. Asi bych jako mohl použít jako větší, ale tímhle s tím se dobře manipuluje, je to jednoduchý, jo, celkem, takže jsem to použil. Nestálo to moc peněz, jo, to prostě to váží asi půl kila na metr nebo něco takového, je směšný. Takže jsem to nařezal, ten pomocný rám, ty jsou teda dlouhý 2 metry, všechny ty kusy, tak aby mi na to sedly ty moje panely vždycky tři nad sebe. No a samozřejmě jsem to celý svrtal, že jo, označil, navrtal jsem si tam díry, tak aby mi to pasovalo. Udělal jsem tam trošičku chybu v tom, že ty rozteče mezi těma dírama mám větší, než bych potřeboval. Takže se mi to neúplně snadno montovalo na ty držáčky nebo na ty patky, které jsem k těm panelům jako dostal, jo. Protože tam prostě zbývají zbytečně velké mezery. Což na jednu stranu je pitomý, na druhou stranu mi to ale umožnilo takový jako manipulační prostor, když jsem potřeboval někde někam strčit klíč nebo něco takového, tak to jako v té mezeře šlo udělat. Jo. Tam jsem udělal jako zásadní chybu v tom, že jsem za prvý ty rozteče měl prostě trošičku blbý. A za druhý, že jsem vlastně jako neměl žádný systém, jak bych to dělal. Jo. Ale ve skutečnosti úplně na konci jsem pak přišel na to, že vlastně jsem potřeboval to mít celý složený, ty držáčky na jedné straně a do nich zasunout panel, složit držáčky další, do nich zase zasunout panel a mít tam ty šrouby, mít tam ty matky. Já mám dole některé matky obdélníkové, které se neprotočí, takže se to dalo rovnou utahovat. Některé matky tam mám obyčejný, jak se mi to zrovna hodilo, jo. A
těma obdélníkovýma matkama, které jsou v tom původní, se s tím potom pracuje v podstatě tak, jako se pracuje normálně s těma drážkovýma systémama, jo? Že prostě tam strčím matku, dám do ní šroub a potom si to dotáhnu. Jo? A tohle to v podstatě já jsem od začátku měl dělat, nedělal jsem to. A tím jsem se to jako dost zkomplikoval, protože já jsem si to položil jakoby na spodní část těch držáčků, pak jsem na to dal ty vrchní, pak jsem tam dával matku a ono už jí tam nebylo jak dát, jo. V konci pak jsem to už udělal jako líp, ale prostě to se člověk učí jako postupně, jo. A já teda doufám, že už nic takového dělat nebudu v dohledné době. Hele, snad vám ty moje obrázky a vysvětlení k tomu trošku pomohly. Jestli k tomu máte ještě někdo nějaký dotaz, tak se prostě ptejte a hele, uvidíme, co dál, no. Takže čus.